vám do lavic a nyní tedy jako první dostane slovo pan poslanec Ondráček Zdeněk, který interpeluje pana ministra Lubomíra Zaorálka ve věci vyzbrojování Islámského státu. Máte slovo. Takže děkuji, pane předsedající. Vážený pane ministře, myslím, že kdo sleduje běsnění islámských radikálů sdružených v tzv. Islámském státě, nemůže si nevšimnout, že jsou vyzbrojeni modernými americkými zbraněmi s výjimkou těch zbraní ručních, u kterých se již v předchozích konfliktech ukázalo, že nejsou moc spolehlivé. Jsou také celkem dobře vycvičeni, v boji používají moderní techniku. Každý soudný člověk ví, že každá válka je ekonomicky velmi náročná. Jim přesto přísun nových zbraní a munice ani další zdroje financování nevysychají. A zde se nabízí jednoduchá otázka. Jak to? Můžete mi odpovědět na otázku, jaká byla nebo dokonce ještě je úloha Spojených států amerických na vzniku Islámského státu, výcviku, jeho příslušníků, jeho financování a dodávkách zbraní? A jestli mohu poprosit, nepopisujte mi 3-4 minuty, co je Islámský stát, jak je krutý a jak je potřeba s ním bojovat, a přejděte rovnou na odpověď na tuto otázku. Děkuji. Já vám děkuji, pane poslanče, a požádám pana ministra o odpověď. Děkuji. Tak nejdříve tedy, jak krutý je Islámský stát? Nech bylo vyžádáno. No, otázka byla na to, jaké jsou finanční zdroje fungování takzvaného Islámského státu. Ty tři zdroje a tři součásti, tedy financování Islámského státu, jsou poměrně známé. To je ropa, prodej zajatců, převážně žen teda, nebo které dostanou do zajetí a pak je prodávají. A pak tedy památky starožitnické z těch míst, které přepadly, tak se dostaly k poměrně velkému množství památek, které se pak prodávají v antikvariátech v Dubaji, v Bejrutu a v celé řadě arabských míst. A na to se vytvořily určité sítě, jak to tam dostávají. Že to jsou v podstatě, byly dlouho tři základní zdroje příjmu. Dokonce i dnes platí, že v případě ropy oni jsou schopni podle údajů z února tohoto roku těžit zhruba 50 tisíc barelů ropy denně, což prodávají soukromým překupníkům za cenu asi 25-35 dolarů za barel. To by znamenalo příjem z těžby v řádu 1,5 milionu amerických dolarů denně. Je pravda, že ta těžba do ropy klesla díky náletům a díky těm vzdušným útokům Aliance Spojených států, tak se podařilo právě v té těžbě ropy jim způsobit značné ztráty. Nicméně to vypadá, že do značné míry je schopen to Islámský stát vyrovnat, a to především tím, že v současné době velkou část svých příjmů generuje přímo s tím Islámským státem ovládaných území, tím, že je vlastně závislý na příspěvcích od těch podporovatelů, kteří tam žijí. On ovládá území, na kterých docela existuje takový ten malý obchod, a to vybírání vlastně jakýchsi v úvozovkách daní se stalo pravidelným způsobem fungování Islámského státu. Ta úroveň vybírání daní je dnes hodnocena na překvapivě slušné úrovni, srovnatelné, řekněme, skoro s některými jinými arabskými státy. Nemůžeme to porovnovat s Evropou. Takže oni vytvořili vlastní systém výběru daní a ten tvoří dneska poměrně slušnou základnu. To neznamená, že by se jim dařilo nějak zvlášť. Informace úplně čerstvé, co jsem četl z poslední doby, tak se zdá, že mají poměrně dost velké ekonomické potíže. Navzdory všem těm zdrojům, které jsem vyjmenoval, to není tak, že by se dařilo celý ten provoz takzvaného Islámského státu hladce financovat. Prostě v současné době je to docela obtížné a narážejí na velké problémy to financování udržet. A co se týče těch zbraní, tak je poměrně známo, že jim se podařilo se dostat k docela kvalitním zbraním, především v souvislosti s třeba zdobitím kasáren v Mosulu. Tam se dostali k poměrně velmi slušně moderním americkým zbraním.
a které byly původně Spojenými státy poskytnuté irácké armádě, a právě proto, že se jim podařilo dobýt několik stanovišť, z nichž nejvýznamnější jsou právě kasárny v Mosulu, tak se dostali k poměrně velmi moderní technice vlastně dodané Spojenými státy americkými. Já sám jsem byl svědkem toho, kdy mi líčili kurdští představitelé, premiér kurdský, že vlastně navštívil Spojené státy a Pentagon a žádali Američany o pomoc, protože jim vysvětlovali, že se při tom střetu s těmi jednotkami Islámského státu střetávají s technikou vlastně daleko kvalitnější, než mají oni sami, a kuriozně teda technikou dodanou Spojenými státy. A Američané stáli samozřejmě před velmi obtížnou situací, že najednou měli dodat Kurdům zbraně, aby měli vybavení srovnatelné s tím, které oni tam sami dodali předtím irácké armádě, což nebylo pro Američany jednoduché rozhodování, protože museli mít z toho trochu pocit absurdity, že? To je jasné. A trvalo to asi 3-4 týdny, než jim nějaké zásilky poskytli, protože to nebylo jednoduché rozhodnutí. Takže je pravda z toho, co vy se ptáte ve své otázce, že vlastně takto se dá říci, že takzvaný Islámský stát se dostal ke zbraním, které byly původně poskytnuty Američany, byly ale poskytnuty právě irácké armádě. A co se týče některých dalších zbraní, kterým se dostali, tak je samozřejmě byli schopni si pořídit také díky těm finančním prostředkům, které získali. A v první části rozhodně měli značné prostředky z prodeje ropy. Jako tam to byl určitě významný zdroj příjmu na úrovni miliard, ze kterého byli schopni si také doplnit i tu moderní výbavu. Ale přesto všechno, jak jsem tady popsal, že mají více zdrojů financování poměrně významných, je to naprosto nesrovnatelná situace s Al-Kaidou. Al-Kaida proti takzvanému Islámskému státu byla daleko chudší, daleko méně vybavený příbuzný. Pane ministře, já se omlouvám, váš čas vyhrazený na odpověď vypršel. Tak jestli bude doplňující otázka, ještě dostanete prostor k odpovědi. Jo, určitě. Tak tři zdroje financování, nevím, za kolik se prodávají ženy v Islámském státě, ale myslím, že nějakou velkou hodnotu asi nemají, takže já si myslím, že za jednu ženu si nakoupí tak možná pár nábojů do toho kalašníkova, co používá, co se týká památek, tak oni možná spíš vylikvidují, než aby je prodávali, takže to asi nebude žádný zásadní zdroj financování. A ropa jako taková, očekával bych, že právě Spojené státy a po případě Aliance jako taková by měla udělat všechno pro to, aby tu ropu, kterou teda mají v tom objemu, o kterém jste hovořil, nemohli prodávat těm soukromníkům, a po případě udělat vše pro to, aby ty soukromníci zase nemohli tu ropu přeprodávat dál a tím ten Islámský stát samozřejmě financovat, protože je to o zdrojích peněz. Ale ještě se teda znovu zeptám, jaké máte povědomí o tom, že ten vznik Islámského státu byl nějakým způsobem financován a cvičen právě Spojenými státy. Děkuji. Já vám děkuji, pane poslanče. Pan ministr se chystá k odpovědi. No, nezlehčujte to, pane poslanče. Ono to je trochu jinak. Ty zdroje jsou daleko významnější, než si myslíte. To není prodání jedné ženy. Já když jsem navštívil Erbil, tak mi řekl kurdský premiér, dnes jsme koupili 200 žen. Chápete? A nebudu vám říkat tu sumu, za kterou je koupil. Takže jako nemyslete si, že když jsem tady řekl, že se prodávají ženy, je to něco neslýchaného, středověkého, naprosto odporného, ale rozsah tohoto obchodu si vůbec nedovedete představit. Jako to, jakým způsobem se prodávají zajatci, jaký biznis se z toho utvořil, to překračuje vůbec jakékoliv vaše asi schopnosti si to představit. A ty zdroje byly opravdu zásadní. Když jsem řekl, že to byly tři zásadní zdroje, ropa, prodej zajatců, především žen, a potom starožitnosti, tak vás ujišťuju, že ty zdroje byly tak masivní, že se do té doby nezdálo nikomu, že by nějaká zločinecká skupina byla schopna takovým způsobem generovat takovéto miliardy dolarů. Takže a do této chvíle vám bohužel musím říct, že obchod například s lidmi, s ženami té oblasti má takový rozsah, že si to nedovede v této zemi, myslím, jen tak někdo bez zasvěcení vůbec představit. Takže nepodceňujme tady tyto věci, to nejsou žádné jenom moje skandální výroky. Já vám naprosto seriózně odpovídám na to, že toto byly zásadní zdroje a jsou stále zásadní zdroje. A k tomu jsem řekl, patří dneska ty poplatky a to, co se týče té vaší otázky,
Přerušování finančních toků teroristů, to bylo jedno ze základních témat také té schůzky zemí G7 teď v Bavorsku a tam to bylo stanoveno jako jeden ze zásadních úkolů, které si země G7 dávají. A dokonce si myslím, že ten úkol se s určitými samozřejmě limitami docela úspěšně daří plnit. A opravdu to působí takzvanému Islámskému státu velké problémy, že jsme schopni velkou část těch příjmů eliminovat. Proto on musí nyní spoléhat na tu výběr vlastních daní a poplatků v té oblasti. Takže vidím, že to nestíhám, téma je veliké, příště budu pokračovat. Děkuji vám, pane ministře. Než budeme pokračovat.